tiene dominos. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak vypadal můj počítačový setup, když jsem byl malej. Na minulosti jsme se vrátili asi až trošku moc, protože tady na tomhle obrázku mě bylo 11 let, ale je to tak, tohle je můj první počítač. Mám ho tady dokonce sebou. Je to můj první počítač 3EE, jo, je velký jak moje ruka, moje dlaň. A nosím ho tady sebou jenom tak, abych viděl, odkud jsem začal, nebo na čem jsem začínal a co mám teď. Takže tohle jsem já ve svých 11 letech, chilluju ve svém pokojičku tam s Homerem, jo. Tady na těchto fotkách mě je 14-15, tady je to můj první takový počítačový setup, jo. Byl jsem úplně obsessed s Battlefieldem a byla to moje oblíbená videohra. Tady tohle jsou fotky z behind the scenes, jak jsem natáčel setup video, kde jsem ukazoval prostě na čem hraju, co používám za myš, klávesnici a takové věci. Samozřejmě je to všechno Razer. Normálně jsem si tam dal GoPro na homemade crane, jo, a už jsem tam valil bomby. Ale teď už mě je nějakých 15-16 let, pořád ve stejném pokojičku jako na té fotce, když mě bylo 11. Ale ten setup už se tak nějak začíná rýsovat, už jsem začínal brát YouTube a editování tak nějak trošku víc seriózně. A už to prostě začíná vypadat jako normální setup, na kterým se dá pracovat. Borci, ale pak přišla ta největší změna. Na svý 17. narozeniny jsem se přestěhoval na půdu a byla to moje šance si tam udělat svůj vysněný pokoj. Tak nějak rok předtím, než jsem odletěl do Ameriky, jsem se teda přestěhoval na půdu, kde jsme do té doby měli jenom nějaký cvičící zařízení a prostě byla to taková menší domácí posilovna, jo? Takže pro mě úplně ideální, protože už jsem nějaký pátek cvičil. Jo, brácho, ty vole, tady už mě začaly chodit normálně peníze z YouTube, takže já jsem všechno, každý měsíc jsem vrazil zpátky tady do toho pokoje, protože jsem chtěl dělat YouTube a Twitch full time, ale předtím, než jsem vůbec ty kanály rozjel, tak jsem odletěl do Ameriky a posledních 5 let jsem se do toho pokoje nevrátil. To je celkem neuvěřitelný, že jsem měl 5 monitorů. 5 monitorů nemám ani teď, jo. Ale zase to byly monitory, já nevím, za pár korun. Ale brácho, ty vole, já jsem měl i klimu. V České republice jsem měl klimu. To byl takovej flex. A tady je můj dnešní setup. Tak jo, boys, tady to máme. Můj PC setup, moje jeskyně, moje pracovna. Ty vole, a moje dveře, co vržou, no. Nádhera. Takhle to tady vypadá, borci. 99% času, jo, světla neměním, nechávám to tady na modré a červené, jak můj počítač, všechno tady takhle mám modro-červený, moc ty světla neměním, jenom tady občas to někdy změním, já to pak ještě ukážu, jak se to mění a tak, ale teď kvůli tomuhle videu, jenom aby všechno šlo líp vidět, tak rožnu a jde to odporný žlutý světlo, ale borci, kde začneme, hele. Zavřu tady ty uskvíkaný dveře. Tady máme mýho týpka, hnedka jak sem vlezeš, který se jmenuje Ode, jo. On tady drží můj zapík, kterým zapaluju tady svíčky, jo. Ale hele, začneme rovnou tady u nejdůležitější věci a tou je můj stůl. Nebo takhle, není to nejdůležitější věc, ale věc, z které mám největší radost. Protože jsem nemohl najít stůl asi 3 roky, který by mě vyhovoval. A tenhle je první stůl, který mám fakt rád. Je široký, je dlouhý, je pěkný. A když mě přestane bavit sedět, tak zmáčknu jedno tlačítko a můžu si u toho stoupnout. No jo. A teď tady můžu pěkně pracovat ve stoji. Hodně lidí se mě ptá, jestli se to vyplatí nebo k čemu to je, protože věřím, že 99% lidí, co si pořídí takhle stůl, který ho můžou stát, u něj stejně nebudou stát. Ale jestli vaše práce je něco jako editování nebo dělání videí a nebo i streamování,
tak určitě tady tenhle stůl doporučuju. Já třeba když pracuju nebo stříhám, tak normálně si hodím vedle sebe timer, časovač a každou hodinu si stoupnu na 15 minut. A i to editování mě baví víc, když u toho stojím. A i když jsem na nějakých Zoom callech, tak já u toho radši stojím. Takže je super si ten stůl dát nahoru, dám si sluchátka a můžu tady chodit ty vole po tom ofisu a přemýšlet. What's next, boys? Já to hodím zase dolů, než na jedničku. Jako další tady máme moje monitory Dell a věřím tomu, že to jsou 34-inčový monitory, ale nejsem si jistý. Všechny věci vám hodím do popisku, abyste tam na to mohli kliknout, protože já u 90% věcí nevím, jak se jmenují přesně atd. Co se týče tady těch monitorů, tak je naprosto miluju, taky jsem zkusil snad všechny varianty, co jsou dostupné. Měl jsem mají ten monitor od Samsungu, ten Odyssey, za těch 2000 dolarů snad a tohle mě vyhovuje stokrát líp. A je to dokonce i levnější si pořídit tři tady tyhle monitory, myslím, že každý stojí 350 dolarů a jsou 165 hercový. Takhle nějak to vypadá, když pracuju, boys. Jo, prostě edituješ tady, hodíš si nějaký songy a tady většinou mám otevřený nějaký notes, nebo scénář, nebo Discord, nebo něco, na čem komunikuju prostě s týmem, kde se bavíme o tom, jak to video zeditovat, nebo na čem vlastně pracuju a teda. Borci jako myš používám tady tuhle bezdrátovou Razer. Razer Basilisk V3 Pro, jo. Brácho, tady tohle je moje nejoblíbenější myš, bez ní bych nemohl žít. Kdyby náhodou už ji nevyráběl, tak jsem si ji koupil 4x, abych ji mohl mít do konce života. Je to moje oblíbená myš, jsem na ní zvyklej a nikdy nechci žádnou jinou. A to stejný s klávesnicí. Tuhle klávesnici mám taky asi 5 let a mám asi 4 stejné varianty. Jo, tahle je moje editovací. Takže všechny tady ty zelený keys používám jako zkratky v Sony Vegas. A je to bezdrátová Black Widow V3. Very nice. Razer bude má prostě asi oblíbená značka, jak tady bylo toho setupu vidíte. A i webkameru mám Razer. Teď nedávno jsem si tady objednal tady to světlo, protože tady chci začít dělat víc a víc videí a musím tady natáčet tady nějaký voice-overy. Musím říct, že je to celkem nice, tady si ho otevřeš, klikneš, bum. To světlo se normálně ovládá tady v počítači, takže very nice. Very nice, very nice. Pak tady mám blue mikrofon na takovém rameni, takže chilluješ, víš jak. Děkuji Luboši, je to tak, na severu bude převážně slunečno a pro ty, co nedali odběr, tak je čeká těžká a krutá smrt. Jo, takže rameno boys, hodně na pána, proč ne, že jo? Tady ta klávesnice a myš, jo, už to jsou trošku starší kusy, a takže je musíš nabíjet. Takže já tady mám takovou nabíjecí station. Tak tady mám lightning cable, mám tady USB-C, micro USB. Když by se něco začalo vybíjet, tak jenom vytáhneš a zapojíš. Moje AirPody mám teď přesně 69. 68 párů ztratil. Pak tady za kytkou se nám schovávají moje sluchátka. Tohle jsou moje nejoblíbenější bezdrátový sluchátka. Nevím, jestli jste je už někdo zkoušeli, ale jsou fakt 10 z 10. Vydrží ho strašně dlouho. Tady tohle si můžeš vyměnit, když už to domáš. Mikrofon taky dobrý, takový ten typický streamerský, víš, jak to můžeš řvat, ty vole, slyší se. Very nice. Vím, že tady mám hodně magoru, který zajímá, vole, můj cable management, nebo jste mě na to minule nadávali, vole, že si neumím schovat tady ty káblíky, takže čumte na to, vole. Jo, jeden káblík. OK, brácho, nedívej se tady doprava, jo, protože to jsem ještě nějak nepořešil, ale čumte na to, ty vole. Normálně jeden káblík. Jako náhodou, oproti tomu, jak jsem to měl minule, co? Není to špatný? Hele, jako není to úplně dokonalý, jo, samozřejmě, ale ty vole, jako nějaký progres tam je. Je taky hodně fajn, že tady ten internet jde přímo ze zdi do toho PC. Minule jsem to musel protáhnout asi 3 pokojema, takže
Tenhle office je fakt hodně nice. Jeden z hlavních důvodů, proč jsem tady v tom novém office, je taky rychlost internetu. Takže na konci tohohle videa dáme test rychlosti internetu. A samozřejmě boys, počítač má pořád stejný, to je ten počítač, který mě dal Jake, abych dodělal ten dokument, na kterým se pořád pracuje, už je to asi 5 let. Holy shit, dude. Že PC je to pořád stejný, boys. Ahojte, děcka. Když budete pracovat tvrdě, tak možná jednoho dne taky dostanete počítač. Kleba. Počítač. A tady máme mou židli. Brácho, tahle židle, nevím, co si o ní mám myslet, no. Potřeboval bych trošku doporučení na židle, protože mě z nějakého důvodu nesedí žádná židle. Zkusil jsem všechny, zkusil jsem gamerský, jo, takový ty klasický, ty vole, co vypadají jak racing chair. Zkusil jsem úplně nejdražší, zkusil jsem tady tyhle mid drahý židle a žádná mě nesedí, takže jestli máte, borci, nějaký doporučení k židlím, tak mě prosím vás něco napište do komentářů a já to čeknu. Borci, máme tady novou židlu. Píče, těžko, vole. Že tohle, vole. Já se lepší, ne? Aspoň nemáš, ty jsi takhle, vole. Jako určitě lepší, vole, ale jako... Takže borci, jestli máte nějaký doporučení k židlím, tak mě určitě napište. Borci, repráky mám asi ty nejhorší, co jsou, ale já repráky skoro vůbec nepoužívám. Nejsou nejhorší, co jsou, já je miluju, protože mám taky 5 let, jo. A miluju, že k ním je tady to tlačítko, kterým prostě instantně můžu vypnout všechnu hudbu. Jo, takže very nice. Ale taky bych si potřeboval koupit lepší repráky, jo. Samozřejmě tyhle, já nevím, oni stály třeba 150-200 babek a už mám fakt 5 let. Takže taky, kdybyste někdo měl nějaký doporučení nějakým lepším reprákům, tak mě to tam napište do komentářů, já se na to podívám. Ale já stejně z 99% času nosím sluchátky, takže nevím, jestli mě ty repráky k něčemu budou. Tady v rohu, boys, máme prostě nějaký ring lighty, jo, extra světla. Tady zatím mám green screen, blue screen, který se mrdne tady na tohle, takže když je potřeba něco osvětlit, ring lighty, když potřebuju, aby tady byla extrémní zima, tak tady máme větráček, nádhera. Pak tady máme mou hlavu, brácho, našel jsem v IKEA za $15, tak jsem si musel vzít. A pak tady mám Prime, který jsem slyšel, že ve Velké Británii stojí 100 liber za jednu flašku, takže já normálně můžu být milionář jenom z toho, že bych prodával Prime, protože Logan mě tady posílá 2 krabice každý měsíc. Tady si každý den píšu svoje daily tasks, dneska je sobota 18. Ty vole, my teď máme 5 hodin ráno, ty vole, já tady točím video, takže proto jsem tady si ještě nic nenapsal, protože můj den začíná, až se zbudím a já jsem ještě nešel spát, jo. Tady mám svůj MacBook Pro, na kterém pracuju, když cestuju, a jinak ho moc nepoužívám, když jsem tady v tom ofisu, ale tady ho mám na takovým, vole, podtáčku, jo. A tady mám svůj cestovní a pracovní notebook, laptop. Jo, od Asusu, už ho mám taky, ty vole, nějaký rok. A ten tady mám připojený k tomu svým monitoru, na kterým já si pouštím finální verze těch svých editů. Takže já tady něco zedituju, ale tyhle monitory nejsou tak dobrý, nemají prostě tu true color. Takže ten finální edit já si pošlu od tama sem, tady si ho pustím, protože tenhle monitor má nejlepší barvy na trhu. Tady to všechno color gradenu, jo, dodělám barvy a tak všechno a dělám tady finální render a finální verzi. Je to tady tenhle Dell UP2720Q 27 inch Ultra Sharp 4K Premier Color Monitoring blá, prostě je to 4K, stál ty vole 40 tisíc. To mám vlastně tady takovýhle kalibrování, že tady ze spodu toho monitoru vyjede, vole, taková tyčinka divná. A samo se to nakalibruje, všechny barvy. Tohle je takovej můj pracovní stůl, jo, já tady všechno hážu, jak se mě jenom zachce, takže tady jsem se vůbec nesral s nějakýma drátkama, jo, všechno je tady rozházený.
Jo, prostě tohle je takový, že prostě já potřebuju někam odcestovat rychle, tak já sem dojdu, vezmu to, zavřu to, jebnu to, vezmu drát, hodím to do báglu a jde se, jo. Na druhou stranu tady u toho prostě to se tady, to je stationary, vole, to se nikam nepohne, jo, takže to tady je takový trošku hezčí. Proto tady jsem se s tím vůbec nesral. Ale jinak zase všechno, klávesnice, myši, obě, podložka, všechno Razer, jak můžete vidět, vole. Razer. Tady v šuplících, jo, baterka, brácho, kdyby náhodou se sem někdo vloupal, ať vidím, co kde je. A má to i taser. Baterka s taserem, brácho. Very nice. Tady mám všechnu svou storage. Jo, tohle jsou 15 terabajtový drivey, takže 15, 30, 45 terabajtů plus tady ty svý cestovní. Takže tohle je všechna má externí storage. Takže brácho, ty vole, Pepíku, jestli nemáš na C-čku místo, tak si kup jedno tady z těchhle, vole. Není to zas tak drahý, máš na tom 4 terabajty. A jsi v čelu. Tady mám další ze svých myší, jo. Kdyby náhodou se mě jedna vybila, ty vole, a nešla rozjet, tak tady mám dvě náhradní klávesnice, nějaký GoPro. A tohle je ten můj první notebook, brácho. K tomu se ještě vrátím na konci videa, jdem dál. Oh, ty vole, tady mám svůj pokébal, brácho, viděl jsi to už? Very nice, very nice. Pak tady mám volant s pedálama, který jsem použil legit zatím jednou. Tady s tou poličkou potřebuji trošku help, nevím, co na ně moc dát, jo. Mám tady jenom kameru, která natáčí tak nějak celý můj office, kdybych náhodou jednou vyhrál nějakou loterii nebo něco, ať je to natočený. Mám tady svoje Bear Bricks a B-Ray, jo, jak jsem vám na začátku videa říkal. Tohle je Ode, tohle je B-Ray, takže Ode, B-Ray. Very nice. Tady jenom nějaký knížky dvě. Ty vole, tady tahle knížka je tak strašně krásná, kurva. Mně neříkej, že to není nejhezčí knížka, vole, kterou jsi kdy viděl, brácho. Tak strašně nice. A tady máme vitrínku, jo. Tahle je ta helma, ve které Jake šel do zápasu proti Benovi Askrinovi. Pod tím máme moje Rolexky, moje AP. A teď jsem tady nedávno s Abby strávil 2 hodiny a postavil jsem tady svou první Lego tvorbu, jo, brácho. My teď po nocích tady stavíme Lego, protože, jak víte, jsme střízliví tenhle rok, jo. Pak tady mám svůj Oculus Pro. Metaverse, brácho, jo, normálně víš jak. Trávil jsem tam hodně času, teď už to zase tak moc nepoužívám, mám tady spíš jenom ve vitrínce, vole, jenom mě tady sedí. A sbírám tady na tom nějaký prach, jo. Tak jo, borci, máme tady Meta Quest Pro, protože už mě prostě ten reálný život nebaví, takže chceme utíct do metaversu. Jdeme se na to podívat. Borci, takhle nějak vypadá ten starý Oculus, jo. Ten stál nějakých 300 babek, bylo to celkem prdel, ale prostě bavilo mě to možná tak 6 hodin. A teď tady, vole, Mark Zuckerberg přišel s nějakýma novýma brailama, jo. Tyhle stojí o 1500, což je trošku větší skok, jo. 30 litrů, ty vole. Tak se jdem podívat, jestli to za to stojí. Nice. Jako nogle vypadá to celkem dobře, ty vole. Lehký, celkem dost pěkný. Líbí se mě ta černá o hodně víc, než tady ta vyblitá šedá. Tohle vypadá 100x víc comfortable. Že to vypadá dobře? Že je pravdě. Yeah. Jo. Držátka vypadají taky o hodně víc sleek, než ty předtím. No to vypadá 100x líp, jako co si budem, ty vole. Tak jo, to je všechno, co tady mají k tomu. A jo, vlastně tady ještě, počkej. Nabíječka, taky drátky, víš jak, musí být. Asi já musím brně nabít, co vole. Ze začátku to byla hodně prdel, ale pak mě z toho fakt začalo trošku jebat, protože jsem tam trávil fakt hodně času a jednou jsem v tom mají usl, zbudil jsem se, otevřel jsem oči, ty vole. A viděl jsem na tu svou malinkou mini postavičku jako pixelovanou a tak, vole, a úplně mi z toho malem jeblo, jo. Takže nedoporučuju usínat v Oculusu, protože jak se zbudíte a otevřete oči a nejste, vole, na planetě Zemi, ale jste nějakým, vole, Facebook Marketplaceu a Mark Zuckerberg tam na vás mává, tak vám z toho jebne jak mě. Ale pak tady máme
Jo, prostě jenom nějakou, vole, nějaký věci do vitrinky, svoje, vole, ty, lyžařský brejle, nějaký další knížky. Borci, mám sem jednou ještě další poličku, co myslíte? Vypadalo by to líp? A na to bych dal nějaký knížky a další tady ty bear bricks a takový věci. Já jsem si říkal, že sem buď můžu dát víc monitorů, ale už mi přijde, že už bych jich měl jako fakt moc, nebo nějaký takový, nějaký art, nějaký painting. Co myslíte, brácho? Polička nebo obraz? Jinak samozřejmě ještě potřebuji nějaký obraz tady, že jo? Nebo jsem si taky říkal, tady jsem dát nějakou televizi, ale ještě taky nevím, jo? Televizi, obraz nebo něco takového sem určitě dám. Jeden z hlavních důvodů, proč jsem se potřeboval odstěhovat nebo jít do nového ofisu, je protože jsem potřeboval rychlejší internet. A tady tato budova mě slíbila 5 GB up a 5 GB down. Ale teď mám jenom nějakých 1 giga up a 1 giga down. Takže borci, nevím, co s tím je, jo, ale prej to přijdou příští týden zkontrolovat a řeknou mě, co s tím je špatně. Protože s takhle pomalým internetem se bohužel nedá pracovat. Boys, nechci flexit, ale podle Social Blade jsme jeden z nejodebíranějších kanálů v Česku. Takže Pepíku, jestli ten odběr ještě nedáš, tak se připoj, jo. 3000 lidí denně ten odběr dá, takže nebuď prostě tlustej Pepík a dej ho. Neděle 19. února, přesně za týden má Jake zápas. Takže boys, my se vidíme u dalšího videa, kde vám řeknu, kolik jsem sadil. Možná dáme s Jakem nějaký rozhovor nebo něco takového. Peace out!